Rodila se skvělá parta tady na Bohemce pod vedením trenéra Petrželova a jeho práce je taková, že leje vlastně sebevědomí těm svým klukům, jo? Takže my jsme se Sparty nebáli, proto jsme ji porazili. Sparta je na podzim 2000 pořádně rozjetá a suverénně míří za obhajobou titulu. V polovině října ovšem poprvé tvrdě naráží. Obrana Letenských ve vršovickém Dělíčku bez nemocné opory Jiřího Novotného absolutně nestíhá a s chutí hrající Bohemians rozehrávají nevídaný útoční koncert. Jeho klíčovou postavou je Lukáš Hartyk, autor 3 gólových asistencí. Neméně zářivou hvězdou zápasu je ovšem Karol Kysel, který si připisuje první 2 góly v zelenobílém dresu. V poslední minutě i v oslabení pečetí triumf Klokanů a uzavírá účet derby na senzačních 4-2. Měli jsme protiútok právě, Lukáš tam docela vymíchal ještě obránce, myslím, že obešel i právě Tomáše Poštulku. A já jsem ještě ze všech sil tam prostě dosprintoval úplně a vlastně před to obránci ve skluzu jsem to dorážel do branky. Vzpomínám si na tu krásnou atmosféru po dlouhé době. Bohemka porazila Spartu a lidi byli nadšení a samozřejmě i hráči, my jsme byli v euforii a i já sám 2 góly ještě první, takže úžasný zážitek a Lukáš Hartyk dvakrát mi to krásně připravil, takže vždycky na něj takhle rád vzpomínám jako na skvělého člověka i parťáka, takže za tyhle 2 góly mu musím poděkovat, protože mi to nahrával skvěle.